To spotí se nebo jak? Udělej Pavla i s postojem, houba. To když fotíte, máme mohli. Houba, víš, že ti něco si sdělím, oni tě natáčí. Jo? Paráda! Tak na to si dáme hned Páva. Na internetu to bude OK. Už nevíš, co dělat? Suzetko, ty si napísala tak nastih. Houba, ty si talentů. Pane bože, co mám fotit furt? Udělej Páva. Pane bože, co ty děláš furt? To už budu ožralý, než to vyfotíš. Jenom aby se nestála. Já tady fakt fučí. Teda nebudu sun. Tady fakt fučí nějaký boční více, jsou to lávry, jak na moři. Vole, to je kurva kango. Houba, trhni si. Houba, ty jsi úplně našel. Ty jsi zase utrhl. Paráda, ne? Jo, úplně miluju ty lidi, prostě to přiznají, že to úplně našel. Já to přiznávám, ne? Houba mi to opakoval 10krát dokola. No to Ty je tam máš? No, já to vidím z opačné strany. Jak to máš? Co máš? Don't stop me now! Co tam máš, sousedko? Okay. Jo, vlastně to je sousedka. Páva. Houba, Páva. Pava? Ten